Během dopoledne nás čeká další velký protest zemědělců. Vadí jim přílišná byrokracie, systém rozdělování dotací z Evropské unie a také levné dovozy potravin. Traktory proto vyrazí do řady měst i na hraniční přechody. Dění ve všech krajích sledují naše štáby. A jako první míříme za Markétou Šenkovou, která sleduje zemědělský protest v Moravskoslezském kraji. Markéto, tak jaká je účast zemědělců a jaké zaznívají ty hlavní motivy, proti čemu protestů? Dobré dopoledne z Horních Tošanovic. Tak já jsem na Seřadišti, vidíte za mnou, že přijíždějí postupně další a další traktory. Už jich může být zhruba 20 nebo 30 od menších po větší. Některé mají ještě trošku zablácené kola, protože zemědělci zřejmě do poslední chvíle s nimi pracovali, ale jsou ozdobené vlaječkami a zemědělci už si připravují i banery. Zhruba za čtvrt